Mikuláš, čert a anděl nadělovali i pejskům ve výcvikovém areálu Helpes v pražském Motole. Uskutečnil se tu už 8. ročník tradiční psí mikulášské besídky. Je to akce benefiční, její výtěžek jde na podporu výcviku asistenčních státem nedotovaných psů. Na projekt pomoc přichází na 4 tlapkách. Jak už jsem říkala, je to soutěžní den, plný her, soutěží pro lidi s postižením i pro zdraví majitele psů. Začíná se tak jako na všech mikulášských nadílkou, kde pejsci jsou hodní a zlobiví, musí něco předvíst. Postraší je čet, případně může strčit i do pekla. Dostanou samozřejmě odměny za to, co předvedou. Já se nám schovala Zuzanka, neskočila do pekla. Nadělili jsme pejskům spoustu dobrot. Čerci naštěstí nikoho neodnes, žádného pejska. Všichni slíbili, že se polepšej. Dokonce nám předvedli pár pěkných kousků psíci. Po mikulářské nadílce si mohli psi se svými dětskými i dospělými doprovody společně zasoutěžit. Je to například přinášení buřta, chytání pamlsků, průchod slepeckou dráhou, kde ten majitel dostane klapky na oči, slepeckou hůl, může si vyzkoušet, jak ten jeho pejsek bude fungovat v roli vodícího psa, protože musí spolu projít mezi překážkama, nebo majitel sedí na vozíčku, hodí umělýho gumovýho krocana do tunelu, pejsek ho musí přinést. Pak jsme mysleli i na to, aby majitelé psů pořád byli vychovávaný. Některý, známe to z pražských ulic, jak to vypadá, tak je to hod psím hovínkem, kde majitel musí sebrat do ruky umělý hovínko, ne zmrzlý opravdový, ale jenom umělý, dát ho na lopatku a hodit ho do koše. I přes mrazivé počasí si pejsci se svými majiteli sobotní odpoledne opravdu užili. Z Motola pro TVP5 Tereza Žemličková.